teď andělé a spásomocnosti nás ochraňte. Buď požehnání duch neb, který bjes, vzduch nebes přinášej, či plápl z pekla. Tvé úmysly, ať zlé či dobré jsou, tvá podoba tak zve mne k dotazu, že oslovím tě. Volám, Hamlete, můj králi, otče, dáne, knížecí, odpověz mi. Nedej zahynout mi v nevědomosti, však řekni, proč tvé kosti posvátné, jenže rakev jela, svůj příkrv protrhly? Proč hrobka tvá, kde navždy jsme tě tiše složili, své těžké mramorové čelisti zas rozevřela, by tě vyvrhla? Co značí to, že stuhlá mrtvola zas navštěvuješ v plném vidění měsíční pablesk, strašnou čině noc, a otřásáš nás blázny přírody tak hrůzně myšlenkami, které jdou až za dosah našich duší? Ci, proč to? A nač? A cože máme učinit?